je to Je to jedno. jedno. Protože já dávám přesno co, jo. Indika sativa, pak jdu na 3 piva, pičo je buďě hodně moc. Máš mě ráda, když skočím na mik a dávám tam ty hit parády, pak mi začínají mě rády. Jo. Moje cesta nebyla lehká, byly tam taky pády. Taky už ten velký pád je. To je taky jeden velký pád. Na fakt rád, když mi říkají, Kubo. Proč kouříš ty káry? Já říkám, to myslíš, že jsem gay, ty To jedna je škoda. Puzno. Nevíš, co to znamená, hlavně říkáš jo, Kubo. Neříkám ti ráko, neříkám ti ani gáďo. Neskoušej tu ciganštinu, přece nevíš nic. Kámoši ví všechno a taky všechno víc. Co tím chtěl vlastně říct, Rozsáda se leží. Navalený plečí. Zase si Kámo. něco střelil. Ne, Vašek A tento nevím, zápas co vzpomněl. teďka střelí dál. Hej, prostě se nepodělil, a v kapse mám sníh A jedu fakt rychle. nejedu Ne, zase. jdu zase pomalu. Bralo To byl tady na bait, to byl beatu, bait, kámo, to byl bait. To byl strašný bait. Mimik. na beatu. Dám mu asi na Asi tlavu, na tlavu. dám mu Dám asi mu na asi tlavu. na tlavu. Jo. Jedem hnedka dál. Teďka Erika k lodi aspoň, ať bylo. Posílám to králi a... Já jsem tady hned. Mačetou rozsekám. Sukám ten svět. Na vízu bylo Tady to bylo M-ko. Ej. a pojedu Pojedu teď teď M-ko. Ej, Ej. nemám tě fakt rád. Jo. Ej, moje rapy mají grády. Jako Jako granáty. Rozdávám. Dávám Dávám káry. Co? O, Jsem snad gay? jsem gay. Jsem gay, kurva, ne. Skurvenej. Každý mi říká, jsi buzna. Chceš buzna? Já mu říkám, kámo, Dobra. koukni na sebe, do zrcadla. Zrcadla? Kouknul bych na tebe, řeknu. Kámo, co jsi zase? Zase. Zase